My se vám opět naživo hlásíme z terasy Národního divadla a uvedeme teď další hudební legendu, která překonala všechna protivenství. Je to velký hrdina, který dorazil k nám do Národního divadla a zahraje nám tady svoji legendární píseň. Nedorazil sám, ano. Bude s ním zpívat v duetu také Tom Artway. Ano, takový mladý nadějný umělec, dalo by se říct, hudebník možná spíš. A také jeho domovská kapela Bacily a samozřejmě brácha, jako vždycky. Ano, já doufám, že ty bacily nás tady nepromoří ještě více, tedy než ten virus. Možná se spolu nepřátelí, nevím. Ale opět to bude zajímavá fúze s orchestrem Národního divadla. A jaká píseň to vlastně bude? Tak, milí přátelé, čeká nás opravdu hit. Je to píseň Tu kytáru jsem koupil kvůli tobě. Tu kytáru jsem koupil kvůli tobě. A dal jsem za ní celý tátův plat. Ta dávno ještě byla ve výrobě a já už věděl, co ti budu hrát. To ještě rostla v javorovém lese a jenom vítr na to dřevo hrál. A já už trnu, jestli někdy snese žár, který ve mně do mě narůstá. S tou kytarou teď stojím před tvým domem. Měl soucit aspoň k tomu javu. Cesta být stromem, tak už nás oba pouzli nahoru. Přestal být stromem, tak už nás oba pozví nahoru, pozví nahoru, pozví nahoru.